Operační sály, lůžka připravená pro pacienty. Nebylo by na tom nic zvláštního, kdyby to všechno nebylo podzemí. Válečný konflikt, přírodní katastrofa nebo epidemie. Tady byli připraveni úplně na všechno. Třeba i na jaderný útok. Thomayerova nemocnice. Celkem 1561 lůžek ve více než 20 pavilonech. Je tu ale ještě jeden pavilon. Do roku 1990 bychom se do něj ale jen tak nepodívali. Patřil totiž do kategorie přísně tajné. Stavba třípatrového podzemního objektu byla zahájena v roce 1952, tedy v době, kdy všichni čekali, že válka mezi Západem a Východem může vypuknout prakticky kdykoliv. Dokončena byla téměř o 10 let později, konkrétně v prosinci 1961, tedy jen krátce před kubánskou raketovou krizí. Objekt dostal označení KO-17. Jeho výstavba stála 11 532 920 korun československých. Objekt s označením KO-17 ovšem není unikátní. Jen v Praze byly původně další dvě typově stejné podzemní nemocnice. Jedna pod nemocnicí na Karlově náměstí, druhá pod nemocnicí na Bulovce. Ta nemocnice na Karlově náměstí byla v podstatě zničená povodní v roce 2002 a nemocnice na Bulovce, teda pod Bulovkou, byla přestavěna a dneska slouží v podstatě jako krizové centrum pro zvládání epidemií. Výrazně sofistikovanější podzemí má potom třeba vojenská nemocnice v pražských Střešovicích. Funkční podzemní zařízení nemocničního typu ale najdeme i jinde po republice. Disponuje jím třeba plzeňská záchranná služba. Dodejme, že svá menší podzemní zdravotnická zařízení měly i některé větší podniky v rámci svých krytů a v improvizované lazarety se měly změnit v případě konfliktu i vagóny pražského metra, přistavené v jednotlivých stanicích. Pro případ války nebo katastrofy samozřejmě nemohly sloužit jenom podzemní nemocnice. Armáda by rozvinula síť polních nemocnic a poté se samozřejmě počítalo i s použitím různých léčeben nebo lázní pro podobné účely. Nebyl problém tam prostě zdravotní zařízení dovést, namontovat a zprovoznit. Po celém Československu bylo kromě toho také postaveno 12 takzvaných spících nemocnic. Šlo vlastně o velké prázdné nemocniční budovy, které by byly aktivovány až v případě potřeby. Teprve tehdy by do nich bylo navezeno veškeré vybavení a následně i personál. Třeba Střešovická vojenská nemocnice měla několik záložních stanovišť a jedno z nich bylo ve starém zámku maltéských rytířů v Horní Lipchavě u České Lípy. Objekt KO-17 je postaven z monolitického betonu. Na 6stupňové škále odolnosti je na stupni číslo 4. Objekt tvoří celkem 3 podzemní patra. V případě napadení nebo katastrofy by tady našlo ochranu 170 osob po více jak 26 hodin. Připraveny jsou 2 operační sály, nejnutnější léky i zdravotnické potřeby. Podzemní nemocnice měla být schopna ochránit pacienty i personál proti tlakové vlně nebo proti dopadům jaderné exploze. Přímý zásah by ale tenhle kryt nejspíš nevydržel. Nemocnice má 2 vstupy. Jeden na úrovni 1., druhý na úrovni 3. patra. Celý kryt by byl tak funkční, i kdyby došlo k zasypání jednoho ze vstupů. Nad námi je skoro metr silná betonová deska. Nad ní potom dalších 6 metrů zeminy, štěrku a písku. Vstup, kterým jsme právě přišli, by byl ale použit pouze v případě, kdyby byl kryt využíván jako nemocnice. Pokud by byl používán čistě pro ukrytí osob, potom to byl přístup úplně jiný. Objekt měl 2 základní režimy. Mohl fungovat jako nemocniční zařízení, mohl ale také fungovat jako klasický kryt civilní ochrany. K tomu byl zbudován ještě 3. civilní vstup, který umožňoval přístup do objektu jak přes odmořovací smyčku, tak i mimo ní,
pouze přes protiplynovou přecíň. Jako u všech krytů, kde se počítalo s chemickou nebo jadernou válkou, je u vstupu připravena odmořovací smyčka. Součástí smyčky je i izolovaná místnost pro kontaminované oděvy. Zdejší odpad je potom vyveden do takzvané infekční stoky. Zasažené osoby by tak nejdřív přišly do svlékárny, kde by se zbavili kontaminovaného oblečení. Potom následovaly sprchy a smyčka končí oblékárnou. Vedle ní je stále zásobený sklad s oblečením. Pro případné pacienty jsou tu neustále připraveny noční košile i pyžama. V celkem 8 pokojích je k okamžitému použití připraveno 72 povlečených lůžek, včetně 6 dětských postýlek. Počet lůžek ale může být zvýšen, a to až na 170. Nemocniční pokoj hluboko pod zemí. Není to zrovna místo, kde by se chtěl člověk probudit. V případě války nebo katastrofy byste se ale na lepším místě vlastně ocitnout ani nemohli. Kromě lůžkových pokojů najdeme v prvním a ve druhém patře také zázemí pro personál. Nechybí lékařské pokoje, kancelář nebo malá kuchyňka a sklad potravin. Plány počítají s tím, že by za plného chodu bylo k dispozici oddělení dospělé a dětské chirurgie, interna, anesteziologicko-resuscitační oddělení, ušní nosní krční, oční i porodnické oddělení, neurologie, revmatologie nebo oddělení pro léčbu dlouhodobě nemocných. Pro případ potřeby jsou stále připraveny také 2 týmy zdravotníků. V jednom týmu je 7 lékařů, 27 sester a 1 sanitář na výpomoc a v druhém týmu už je jenom 24 sester a 2 sanitáři. Veškeré zařízení je tu stále připraveno. Třeba tyto sterilizační přístroje. Původně byl na každém patře 1 operační sál. Dnes najdeme v objektu už pouze 2 operační sály. První, takzvaný špinavý operační sál, najdeme v prvním patře. Druhý operační sál je situovaný v patře druhém. Oba vypadají jako ze 70. let minulého století. Ale kdyby bylo potřeba, jsou stále připraveny. Původně zde ale byl ještě 1 operační sál a našli bychom jej ve spodním patře nemocnice. Poblíž něj nechyběl sklad krve. Nedaleko bylo i velitelské stanoviště celého krytu. Při rekonstrukci z roku 2006, kdy bylo ve 3. patře umístěno pracoviště lineárního urychlovače, bylo ovšem postavení místností změněno. 3. operační sál ani zbytky po něm proto už zde dnes nenajdeme. Z velitelského stanoviště se zachovala pouze historická telefonní centrála. Dodnes ale v podzemní nemocnici najdeme jinou místnost, bez které by se chod zařízení jen těžko obešel. Zdejší márnice je umístěna mimo hlavní objekt nemocnice a proti průniku zápachu i mrtvolných plynů do okolí je zabezpečena tlakovými dveřmi. Všechna 3 patra objektu propojuje schodiště. Pro dopravu nepohyblivých pacientů nebo materiálu je k dispozici nákladní výtah. Mezi 2. a 3. patrem je ale také možný prostup relativně příkrou spojovací chodbou. Spodní patro nemocnice je dnes vyhrazeno pro technické zázemí. Právě díky těmto technologiím by lidé byli schopni přežít. Za běžného provozu je nemocnice připojena na veřejnou elektrickou síť. Pokud by ale skolabovala, nemocnice musela fungovat dál.
Základ tvoří diesel agregát. Ten má spotřebu 15 litrů na hodinu a celý objekt by udržel v chodu 48 hodin. Konkrétně se jedná o diesel agregát typu 6S 110S s připojeným elektrorozvaděčem. Sání i výfuk jsou logicky vedeny mimo objekt krytu. Agregát je osazen kvalitními akumulátory s vlastní dobíjecí stanicí. Zajímavostí je, že právě tento agregát může prostřednictvím nouzového rozvodu elektrické energie napájet i 2 pavilony na povrchu. Konkrétně jde o pavilony, kde je novorozenecké a porodnické oddělení. Objekt podzemní nemocnice má k dispozici celkem 3 vodní zdroje. V době míru je samozřejmě připojen na vodovodní řád, poté přechází na zdroj z vlastní studny a pro jistotu má ještě záložní nádrže. V případě potřeby by byla užitková voda čerpána ze studny. K dispozici je v ní zhruba 56 000 litrů vody. Pro zásobování nemocnice pitnou vodou by sloužila nádrž. Celkem 48 000 litrů pitné vody. Přesně tolik jí vypijete za celý život, pokud se dožijete 80 let. Tak přesně tolik se jí vejde do téhle nádrže. Tato nádrž je plněna z běžného vodovodního řadu. Voda je chemicky i bakteriologicky kontrolována, tak aby byla kdykoliv k dispozici v nezávadném stavu. K dispozici by byla také teplá voda. Za běžného chodu je sice celý objekt napojen na kotelnu Thomayerovy nemocnice, ta by ale za krize nemusela fungovat. Právě proto jsou tu elektrické bojlery, které mohou teplou vodu dodávat bez závislosti na kotelně. Pochopitelně, že nechybí ani kompletní filtroventilace, která by dodávala obyvatelům krytu dýchatelný a nezamořený vzduch. Teplota v objektu je po celý rok 18 stupňů Celsia. To zajišťuje zdejší filtroventilační zařízení. Umí toho ale mnohem víc. Celé zařízení má, podobně jako protiatomové kryty, 4 režimy. V běžném provozu je do objektu nasáván čistý venkovní vzduch. V případě znečištění je vzduch hnán režimem filtroventilace, to znamená přes hrubé a jemné prachové filtry. Ovšem v případě jaderného výbuchu nebo značného znečištění by toto nestačilo. Objekt přechází do stavu izolace a je zcela odříznut od venkovního vzduchu. Po chvíli ovšem musí objekt přejít do stavu regenerace a vydýchaný vzduch je potom zbavován kysličníku uhličitého v tzv. Pohlcovačích a doplňován kyslíkem z tlakových lahví. Teprve, když se venkovní vzduch částečně vyčistí, je možno opět přejít do stavu filtrace. Zdejší filtroventilační systém umožňuje za hodinu dodat 3000 litrů upraveného vzduchu, z toho 2000 litrů venkovního a 1000 litrů cirkulačního, tedy vnitřního a znovu upraveného vzduchu. Vzduch nasávaný z venkovního prostoru je veden přes vyrovnávací tlakovou jímku naplněnou křemennými valouny na 3 hrubé filtry a dále na 2 jemné filtry. Poté je rozváděn do celého prostoru krytu. V případě izolace prostoru by byly nasávací jímky uzavřeny. Vzduch odsávaný z prostor krytu by byl zbaven CO2, k tomu slouží filtry s náplní natronového vápna. A po průchodu jemnými filtry by byl obohacen čistým kyslíkem, přidávaným z tlakových lahví. Většina lidí nemá ani tušení o tom, že takový objekt v Praze stále existuje. Podzemní nemocnice s označením KO17 je dodnes připravená pro případ válečného stavu nebo katastrofy. Je možné ji celou hermeticky uzavřít, je tedy použitelná i pro případ, kdyby vypukla epidemie a bylo by nutné nakažené pacienty izolovat. V současnosti se právě díky možnosti izolovat celý objekt používá třeba při operacích infekčních pacientů. Kryt o velikosti činžovního domu. Před rokem 1990 patřil do kategorie přísně tajné. Podzemní nemocnice KO17. V případě války jedna z mála možností, kde byste našli ošetření.
případě potřeby je celá nemocnice také připravena fungovat jako protijaderný a protichemický kryt pro obyvatelstvo. Můžeme jenom doufat, že nikdo z nás její služby nikdy nebude potřebovat.